Nazdar, kamaráde, čemu se to směješ? Jen si čtu na netu nějaký komiksy. Nespůsobuje to náhodou chabozrakost, bolesti zad a karpální tunel? Teď když o tom mluvíš, au, fakt že jo. Už jsi někdy přemýšlel, že musí existovat nějaká lepší cesta? No jasně. Pak máš štěstí. Paráda. Představuji vám Kyanita Štěstí, knihu komiksů. Páni. Nenechte své přátelé myslet si, že nejste dost dobří, vtipní nebo gramotní. To prostě musíš mít. Podívejte se, co všechno se s ní dá dělat. Dobře. Odežeňte s ní mouchy a včely. Udělejte ze sebe domek. Možnosti jsou nekonečné. Zmínil jsi jen dvě. Můžete jí ohromit své přátele, ochromit s ní své nepřátele, zakrýt s ní svou erekci, můžete se do ní vysmrkat, můžete se do ní zbláznit. Můžete s ní podložit stůl, ovívat si jí v létě, ohřát s ní svůj dům v zimě, použít jako těžítko, ale počkat, je toho víc. Co? Můžete s ní trénovat psa, vychovávat děti, cvičit paměť, ukázat jí mámě, učit z ní děti číst. Tati? Co je to opar? To zjistíš, až budeš starší. S trochou šunky a salátu máte vynikající sendvič. Ukažte jí zase mámě. Kupte jich víc a schovejte je. To prostě musíš skrýt. Dobře, budu se muset. Bavte s ní své přátele, dobře se s ní vyserte. Dejte jí do toustru, dejte jí do pusy, vyplivněte jí a zpátky do pusy. Jo, to se ti líbí, děvko. Dobře, koupím tu zasranou knihu. Víš, tady jednu máš. Je to taky prima dárek. We'll be right back.